Dobrý den, vítám vás. Dnes si představíme třídní sadu VEX 1, 2, 3. Celá sada je v takovéhle krásné fialové tašce. Obsahuje 6 robotických puků VEX 1, 2, 3, vždy po dvou barvách. Zelená, modrá a červená. Dále 7 balení s magnetickými pásky, takzvané příkazové karty. Šest kodérů. Elementy herního pole, dlaždice a mantinely. Dále 6 barevných kroužků. Herní plán, nabíječku s USB-C kabelem a baterie, které jsou součástí balení pro kodér 1, 2, 3. To je vše, co sada obsahuje a nyní se pojďme podívat, co s jednotlivými částmi této sady můžeme udělat a jak je nabijeme.